Toho, že můžu s Radkou tady mluvit, protože, teď neposlouchejte, jo? Protože Radka je, a to asi víte, jednou z nejlepších současných českých autorek, ne-li nejlepší. Že máme řadu autorek a já se vám ani nevím proč, rád čtu ženské autorky, jo? A vždycky si říkám, u Radky si to většinou neříkám, jo? Takže to je velká výhoda. No a to je všechno ode mě. Radku představovat asi nemusím, jenom vám teda ukážu, že jsem dočetl jsem teď její prvotinu. A pochopitelně, protože ji vydal host, tak samozřejmě nakladatelství, které pořádá tohle setkání, by chtělo, aby se o té prvotině mluvilo. Radka mi tak jako v zákulisí řekla, že nemusíme, a Radku, nezlobte se, já musím. Jo? Jo, můžeme všechno, tak to je skvělé. No, a já pořád do toho tluče a on ďábel na obruče. Bezvadná knížka. Proč vlastně tahle knížka vznikla a jak vznikla? Já jsem vydala v roce 98, takže pomalu už mám čtvrtstoletí české literatury, řekněme sám sobě nepřítelem, což byl takový dokumentární román o Evaldu Šormovi, ale já jsem zjistila, že mě víc baví beletrie, proza, fikce. A zároveň jsem byla v období, kdy mě strašně rozčilovalo prostředí, ve kterém jsem se narodila. To znamená Československo, poté Česká republika, středoevropský prostor, víceméně východní Evropa, zároveň taková ta tabu a co vlastně tu mentalitu, které já nerozumím a nejsem s ní kompatibilní, co ji vlastně vytváří, kde se rodí, kde se poznáme všude ve světě po čuchu, je to prostě ve způsobu myšlení, gestech, mimice, takže to byla první kniha, já pořád do Duče. Tam jsou už dvě postavy, kterým jsem pak věnovala další dvě knihy, to znamená Peníze od Hitlera a Kobo. Takže pro mě to je skutečně mentální trilogie to prostoru, taková tabu, která tady máme, kostlivci ve skříni, proto. Jedna věc je tabu a kostlivci ve skříni, druhá věc je pohled na ta tabu a na ty kostlivce. Teď budu trošku provokativní, aspoň to zkusím, snad můžu. Není to až moc skeptický pohled, není to takový pohled, který nás utvrzuje v tom, že jsme ti, kteří se potkají, poznají po čuchu a řeknu si, no to jsou ty Češi a jsme z té východní Evropy. Jo, že tam trošku mi tam malinko chyběla někdy tak jako takový jako stopička naděje, takový paprsteček. Já naprosto vím, co myslíte, protože když jsem odevzala ten rukopis, tak redaktor té knihy mi řekl, že to je tak temné a že je potřeba to tam trošku jako rozsvítit, tak jsem odepsala, že v tom případě tam může mít nějakou vedlejší postavu, která bude chodit s baterkou. Ale rozhodně, když se otevřou témata, která jdou prostě do hloubky, když se zabýváte tím, kde se bere zlo, když se zabýváte tím, prostě jak se lidé neustále chovají, kde se bere rasismus, kde se bere xenofobie, kde se bere elementární hloupost, a máte to pořád v dějinách lidstva dokola, tak prostě nemůžete uhnout a jít na dřeň. Já mám pocit, že jenom jako tento způsob může také dojít ke katarzi. Já vím, že i u té knihy byly reakce, že je taková nečeská, protože ta tradice české literatury všichni mají tak trošku rádi, že tam má být trošku zlehčení, trošku hospodská historka, trošku humor a tak dále, ale já mám i sama jako čtenářka ráda literaturu, kterou se člověk prostě musí prokousat, probojovat, tak, která člověku taky ukáže, že něco jinak. A to vcítění se do obětí, je, když je neuhýbavé, tak prostě to není žádná věc, kterou tam by nepomohla ani postava s baterkou. Ne, já tomu rozumím, týpka s baterkou tam asi člověk nepotřebuje nutně, ale já nechci přímo říkat, že kromě těch hospodských historiek, jestli by tam třeba nebyl úplně někde v záloze nějaký aspoň latentní happy endík, takový malý. Na druhou stranu, to by možná nebylo úplně v tradici české literatury, protože já si myslím, že česká literatura nemusí nutně končit dobře, ten příběh prostě se takhle nějak odehrál, nebo vy ho takhle nějak projektujete. Přesto ale nějaký paprsek by se mi tam, ne, tak to baterku nechme stranou. Já si myslím, že to je, jako pro mě to je ten groteskní příběh a vlastně když to jde až na určitou hranu snesitelnosti, ona tam ta grotesknost má, mě jako z nadhledu je každá tragédie skutečně komedii a já mám pocit, že píšu temné komedie,
vždycky o tom, co je ve vzduchu, zároveň je to modelová situace, ono se to taky týká lidí na celém světě, ono to není jenom o nás. Já mám pořád pocit, že vlastně potom už jsem se tak jako rozhodla, že jsem taky součástí lidstva, že mě zajímají témata, už se ani zahraničí neoznačuje jako česká spisovatelka, ale jako spisovatelka. A vlastně já mám pocit, že i v těch knihách jsem začala něco, co se vždycky zpracovává na té společenské úrovni, to znamená totalita. Ale totalita existuje i v rodině, totalita existuje ve vztazích. A když mluvím o té prvotině, já mám pocit, že tam pro mě je já bych na ní neměnila vůbec, ani jako neměním na žádné. Berete mi další otázku, děkuji, tak na ní odpověst, ne, to je jasné, chtěl jsem se na to zeptat. To nikdy nedělá a já mám pocit, že to dělat nemá, že vlastně autor nemá zasahovat do starých textů, protože jednak je to svědectví od tehdejšího já, jakým způsobem přemýšlel a vlastně pak, když se u té prvotiny, jak se vyvíjel, je mě to zajímá. Ale mám pocit, že tam taková to nevyrovnání se třeba s traumaty nebo s minulostí, to jsou moje věčná témata a hlavně mi ta kniha dala postavu dramatičky a spisovatelky Birgit Stadherové, protože já jsem v té knize tu postavu nechala zemřít a vlastně se mi nesmírně líbila, jak jsem si ji vymyslela, protože Birgit Stadherová je nesmírně zranitelná, je nesnesitelná. To jsem chtěl říct, je teda hodně nesnesitelná. Je hodně nesnesitelná právě tím, jak... I pro ženský je nesnesitelná, nejenom pro chlapy, myslím, ne? Je nesnesitelná. Pro všechny. Nesnesitelná právě tím, jak mluví pravdu, jak vlastně neuhne, jak nastavuje ostatním zrcadlo, takže ji samozřejmě všichni nenávidí a odnese si to. Samozřejmě to není zadarmo. Ale já jsem jí pak tu postavu Birgit Stadherové vzala znovu jsem ji použila v dalších knihách, dokonce se stala pak jednou z hlavních postav knihy o sexualizovaném násilí Příspěvek dějinám radosti, kde se rozhodne narovnat tu nespravedlnost, to znamená znásilňování nejen během válečných konfliktů, ale v různých dobách. No a pak v knize Hodiny Solova jsem ji poslala do Číny. No, tak. Je to autorka, tak si může se svojí postavou dělat, co chce. Otázka je, jestli někteří autoři tvrdí, že si s nimi naopak ty postavy dělají, co chtějí, což možná, nevím, jestli znáte, ale budiš. No, já se vám teda k něčemu přiznám a jenom zcela mezi řádky a pod čarou. Já jsem se pokusil vytvořit taky nějaké příběhy. Já se taky udělal pohodlí. No, udělejte. Ne, jenom moje zkušenost mizivá a nulová proti vám je, že když člověk něco dopíše, tak jako, já jsem si říkal, a teď přijde to wow, tak to mám za sebou, vůbec ne. Když si člověk řekne, aha, a teď to teda odevzdám do toho nakladatelství a teď už to vlastně pustím, to dítě. Jo, je to jako, když ten malíř něco maluje a vy se ho zeptáte, a kdy to máte hotový? No já nevím, já se bojím, bych to nepřetáhl, ale radši už to teďka nechám. Tak máte to taky tak? Ono to konec konců souvisí i s tím, že už do toho textu nechcete zasahovat, ale máte ten okamžik, kdy si řeknete tak, teď to je. A to je jedno, jestli to byla ta prvotina nebo ty další texty. A už nemá smysl s tím nic dělat, teď už nechtě to na tom dekódování, teď už je to na tom redaktorovi, notabene pak na tom čtenáři. No já myslím, že to je absolutně tak, ale já, jak to mám propojenou tu literaturu se životem, vždycky nedokážu to oddělovat, tak já velice přesně vím, že já už to jako neumím líp. Je to strop. Jo, jo. Je to strop, samozřejmě člověk to odevzdá, pak musí vydržet to, jestli tomu někdo rozumí, nerozumí. Je taky, myslím, v té jako praxi literární je velice také těžké najít kvalitní redaktory, protože se zapomíná na to, že redaktor není korektor, ale partner musí být vzdělaný, sečtělý, musí rozumět dechu textu a tak dále. Ale je to, když je ten strop, tak to teprve odevzdám. Dokud to není jako podle mých měřítek, samozřejmě na začátku psaní máte vždycky nějakou ideální představu. A to jako dosáhnout někdy je těžké. Ale ta maximální přesah. A pak je ještě mentálně důležité, mám pocit, že psát každou knihu, která by byla poslední, ale skutečně. Jo. Takže jako to je ten opus magnum, nebo to je ten prostě to, co završuje to dílo, takhle, až takhle? Nebo prostě teď to napíšu a kdybych už nic nenapsala, tak už jsem v pohodě? Nebo já si myslím, že to má každý autor jako jinak, ale mám pocit v té době, v jaké žijeme, kdy často jsou knihy prostě, mnozí je považují za produkt, nebo máte knihy, které prostě se tam milionové prodeje a za dva roky o nich nikdo neví. Já jsem vyrostla na tom, že ta literatura je něco zásadního, to je součást života, s tím se nehraje a za to má člověk odpovědnost. Taky proto si myslím, že spousta autorů světových za to zaplatila drsně, protože když ty kompromisy neděláte, tak vy žijete paralelním životem a
Samozřejmě, že já chci žít dlouho, ale tím jsem chtěla říct, že když člověk na té knize pracuje, my nikdy nevíme. Ale mentálně se to skutečně, je to jinak, protože to není jenom tak jako psaní, že si tam něco vymyslím. Já jsem asi taky trošku už unavená právě tím literárním provozem. To nevypadá, to úplně unaveně. Myslím, že ani pro těch textů posledních to tak nevypadá. Mě vždycky v této souvislosti napadne... Já jsem řekla literární provozem, ne literaturu. Ano, já jsem to pochopil. Mě vždycky napadne v tomhle kontextu případ nebo příběh Johna Kennedyho Toola a jeho Společných hlupců, že jo, což je velekniha, zásadní kniha americké a světové literatury a víte, jak dopadl. Prostě kniha se nejprve nelíbila někde a až po jeho smrti teda se začala líbit. No, jak jste mluvila o tom... Já jsem ráda, že se kniha v zahraničí líbí za mého života. No to já se k tomu dostanu, nemluvte. To je jasné. Když jste mluvila o tom redaktorovi, tak já si nemohu nepřihřát rodinnou polívčičku. Ještě dovolte, moje maminka byla nakladatelská redaktorka od 80. let do počátku 90. vlastně krátce. A vždycky mi vyprávěla, jak je to složité s těmi autory zase, protože ona bohužel kromě dobrých autorů dostala za úkol na nakladatelství Československý spisovatel, jak vždycky říkala, ty kozáky, rybáky, ryzáky a podobně. A to byli autoři, u kterých vždycky říkala, já jim nemůžu poslat tu větu, kterou posíláme těm grafomanům. Za doručený rukopis vám děkujeme a příloze vám ho zasíláme zpět. Jo, takže jako to, ale potom měla i dobré autory, u kterých říkala, to je tak skvělá práce, když mu něco napíšeš a on ti odpoví, že to je fajn. A teď to vlastně vzniká v nějakém partnerském, parťáckém dialogu, což si myslím, že je... Já myslím, že to slovo parťáci je skvělý slovo, protože vlastně zahrnuje všechno. Ano. A to je taky jako výjimečný talent, musím říct. To není, nemá to, já jsem vlastně tady v tom českém prostředí za svůj život poznala 3. A když mluvíte o těch autorech, já mluvím o skutečné literatuře a autory, kteří mají talent a mají sobě taky nějakou pokoru, riskují, jdou do toho. Já jsem taky zažila spoustu autorů. Je zajímavé, že čím špatný, jako horší autor, nebo když třeba mě posílali rukopisy, nebo a tak dále lidé, tak je zajímavé, že vždycky je tam zajímavější ten doprovodný dopis nebo e-mail. Protože čím horší text, tak ti lidé už se zařadili do dějin literatury, už se zařadili, že jako jsou mezi, nevím, mezi Jamesa Joyce a nevím koho. A já vždycky vyprávím tu historku, že poslední, co už jsem, potom pak jsem se omlouvala, já to nemám čas, ale já jsem skutečně chtěla podporovat talenty, ale mám pocit, lidé, kteří talent mají, tak nikam nic neposílají, protože vědí, že to je citlivá věc a tak dále. A pamatuju si, že jsem dostala nějaký, opravdu ten text nebyl dobrý, ale ten člověk, ten pán sám sebe tak jako vybarvil a byla tam věta, jak prostě je to úžasný a tak, a byla tam věta, navštívila mě literatura a tak dále. A já si pamatuju moment, že to nesmím už dělat, protože já jsem začínala být zlá a měla jsem opravdu chuť napsat do toho mailu, navštívila vás literatura, škoda, že jste nebyl doma. A to prostě nemůžete těm lidem udělat, protože víte, co je... Někdy by to možná za to stálo, ale to jako... Ale ne, já si to... asi nenapsal potom. Ne, ale já si toho vážím, že ti lidé, ale musíte rozlišovat literaturu a čtivo, nebo psaní jako hobby, to je vzácné, ale bohužel to je dneska jako se vším, když někdo udělá, nevím, fotoaparátem, teda mobilem, fotografie, ale umělecká fotografie taky má nějaký jazyk, nějaký zase a tak dále, to je v každém oboru. Mluvíme o umění. No, já ještě, jestli můžu, jenom jedna vzpomínka na tu maminku, protože když jsem jí pak říkal v 90. letech, škoda, že si neznala Cimrmana, který až po revoluční, jak tam Cimrman píše, teda Stroupežnický píše Cimrmanovi, nepište mě a pokud možná nepište vůbec, tak jsem říkal, ona říká, že to je krásná věta, to kdybych věděl, tak to bych používala na některý ty autory. Ale ještě jedna věc, Radko, vy jste mi malinko utekla z té mé otázky, když teda dopíšete ten text, doděláte ho. Vy mě taky utíkáte s odpovědí. Tak mě jenom řekněte, jestli, jaký máte pocit vlastně v tu chvíli. Jestli je to ta katarze, tak už to mám za sebou, anebo jestli je to spíš obava třeba z toho přijetí, z toho dekodování a z toho, že už vlastně v uvozovkách to dítě teď už dáváte v plén nebo v šanc, nebo jak to říct. Myslíte, když se odevzdá rukopis? Když se odevzdá ten rukopis a když už si řeknete, já už na něm nic extra měnit nebudu. Myslím, že to ale zase já mám za ty roky, že jo, jako výborný podmínky, že to nakladatel ví, že já když už to dám z ruky, tak tam opravdu nebudu nic měnit a v podstatě jsem jako sama k sobě velice sebekritická na sebe. Já mám pocit, že to je, jak to mám říct, pro mě nejtěžší nebo a zároveň nejhezčí doba, když to vzniká. To, když to už jako odevzdám, tak ten text už jako se musí o sebe postarat sám. Prostě už teď si to vybojuj nebo nevybojuj, musíš jako ustát
to, že tě nepochopí, to, že tě někdo na to bude plivat, někdo se na to bude vytahovat, to, že budeš světem, v každé zemi tě budou jako interpretovat jinak. Ne. To ten text a já někdo tě zase naopak bude vzývat a někdo tě naopak zase bude vynášet do nebes. I ano, tak. Ano. Jo? No a samozřejmě pro mě je vždycky důležité, že skutečně ty knihy vycházejí zahraničí, protože mi pak podávají zprávu o světě, jak je kde interpretují a zároveň já mám strašnou radost toho úspěchu zahraničí proto, že tam řeší moje texty, nikoliv mě. Dostaneme to je se taková k tomu. Radost. Nebojte se, dostaneme se k tomu světu, já o tom vím. No, tak teď jste mi přesně řekla to, co jsem myslel, že to tak nějak je, protože ta interpretace, ta je strašně důležitá. Pak je ještě jiný typ interpretace. Jedna interpretace je čtenářská a druhá interpretace je interpretační, nevím, jak to říct. No zkrátka, když někdo nějaký text se snaží převést na filmové plátno, na televizní obrazovku, anebo na divadelní prkna, a tím už se dostávám k penězům od Hitlera. Jaké to bylo vidět na prknech vaši možná nejznámější knihu, nebo jednu z těch nejúspěšnějších, nebo nejzásadnějších, jaké to bylo? Protože nevím, nakolik byste vlastně mohla, promiňte mi to slovo, kecat do té inscenace, a nakolik jste si řekla, ten text už, jak jste mi řekla teď, už si žijí vlastním životem, ale i tohle byl vlastně vlastní život toho textu. No, to je vlastně ještě k tomu pochopení toho textu, vy taky musíte vydržet, že když něco napíšete, třeba přeběhnete dobu. Mně se to stalo vlastně se spoustou knih, vlastně o čem to píšu a proč za pár let vlastně to bylo téma, o kterém mluvil každý, a vy musíte přesně. A zároveň musíte ustát i to zdůvodnit, protože já si sice beru témata, která jsou vlastně, která mě bolí nebo jsou ve vzduchu, ale zároveň nikdy jsem nerezignovala jako na nejvyšší estetické prostě kvality, prostě psaní, boj o jazyk a tak dále. A k té jako převedení vlastně toho textu do jiného jazyka mě strašně pomohla moje práce tehdy dramaturgině v divadle na Zábradlí a vlastně, když to byla to intenzivní doba, takže jsem to viděla i z druhé strany, jak pracovat s autory. Takže v případě třeba dramatizace peněz odejtela, tak jsem to divadlu dala a vůbec jsem do toho nezasahovala, když samozřejmě třeba jsem měla jinou představu a tak dále. A já si myslím, že autor do toho prostě zasahovat nemá. Protože ne každý autor ví, že třeba funguje scénický jazyk, jevištní jazyk. S filmem to je trošku jako složitější, protože vlastně, když jsem poprvé prodala práva peníze od Hitlera, tak to jsem byla mladá a blbá, protože jsem neměla tu zásadní zkušenost v tom smyslu, že každý autor je jako šťastný, když to chce někdo sfilmovat a tak dále, jenomže já jsem netušila, co to se mnou bude dělat. Jsou autoři světoví, třeba Umberto, jako je hezký příklad, prostě dejte mi spoustu peněz, dávám vám autorská práva, dělejte se s tím, co chcete. A já jsem zjistila, když byl už tehdy pátá verze scénáře, že já s tím vůbec nechci mít nic společného, protože oni mi vlastně tu Gitu Laušmanovou, Gita má dneska mimochodem svátek, jsem to posledila, všechno to, proti čemu já jsem tu knihu psala, proti všem tabu kliše, tak se tam vracelo. Navíc víte, u filmu jde o spoustu peněz, takže do toho kecel opravdu kde kdo. A navíc jsem zjistila, že producenti všude ve světě mají pocit, že nějaká kniha je úspěšná teprve, když je sfilmovaná. Takže to nepochopení, že ta literatura má úplně jinou funkci, znamená něco jiného. Takže jsme se pak složitě pak vyvazovali za pomoci pana Srstky, který se zabývá autorským právem z těch všech smluv. A to není sranda. Takže ta další verze toho scénáře se vzdalovala vlastně nejenom od textu vašeho, ale i od toho ducha, od toho, co byste do toho vlastně chtěla, od vás. Přesně, že vy obnažíte, vlastně nechcete zjednodušovat, nechcete ty černobíle, máte tam vztahy, které nelze vůbec nějak zařadit nebo pojmenovat, ty vztahy mezi muži, ženami, by taky to má spoustu, a tam to šlo do všech, vždycky mi řekli, že to je vlastně pro publikum, aby tomu lidi rozuměli. Já jsem to myslel. A já jsem jim na to říkala, ale já jsem taky člověk, to znamená, já ty lidi píšu právě proto, tak, a ne složitě, protože ty lidi nepodceňuju. A to byly těžké diskuze.